Čus nerdi, vítám vás všechny u novýho videa, dámy a pánové. Dneska tady máme opět další video o filmu Morbius a zároveň je to taková smíchanina i Amazing Spider-Mana 3. Dneska tady máme další teorii o tom filmu, která myslím si, že už potvrzuje to, že Morbius je v univerzu do Amazing Spider-Mana alias Andrewa Garfielda, jelikož je tady pár fotek, je tady pár uniklých zpráv, takže na to všechno se dneska podíváme. Takže OK, dámy a pánové, já doufám, že se vám videjko bude líbit, pokud ano, dejte like, dejte odběr, můj Instagram jako vždycky dole v popisku videa, takže mi tam dejte follow, jelikož celkem často tam dělám ankety, jaký videa chcete, aby vyšly, nebo jestli chcete, abych nějaký videa vůbec natočil. Takže určitě, hele, pokud chcete rozhodovat o nějakých dalších videích do budoucna, nabíjte na můj Instagram, dejte mi tam follow a čekejte, až opět vydám nějakou anketu. Takže jo, to by bylo všechno a jdeme se na to vrhnout. Tady to video jsem si rozdělil pro sebe tak nějak na pár kapitol. Začneme tím, že se podíváme do Amazing Spider-Mana 2, toho filmu, a při scéně, jelikož jsem se na to nedávno koukal, při scéně, kdy vlastně ten Harry Osborn se kouká na ten svůj, to nebyl úplně počítač, ale jak tam má ten svůj stůl a to razítko, nebo co to bylo, jak to položil a mohli mu, jako vyjeli mu tam ty složky, tak jsem si všiml, že v jedný je nápis Venom Storage 7U, což znamená, že teoreticky by opravdu dávalo smysl, kdyby byl Oscorp, jelikož jak víme z traileru na Morbiusem, tak Oscorp je v jeho univerzu. Zároveň jsme viděli ještě z pár uniklých fotek do Amazing Spider-Man 2, že tam byl Venom, přece někdy vlastně se šel koukat ten pomocník toho Greena Goblina, toho Harryho Osborna, tak šel do sklepa, kde byl ty náční pro tu Sinister Six, kde vlastně vzali ten oblek toho Ryana, tak tam byla i uniklá fotka Venoma, který tam byl v nějaký zkumavce. Takže by dávalo teoreticky smysl, kdyby se i Venom sešel s Andrewem Garfieldem a Morbiusem v jednom univerzu. Ještě dál zůstaneme u té fotky, jelikož se můžeme podívat, že úplně dole je i složka Morbius, což ano, dámy a pánové, myslím si, že to tak prostě bude a už se to nedá nějak dál okecat, protože Morbius je prostě v univerzu toho Andrewa Garfielda The Amazing Spider-Mana, což jako, hele, je to prostě, je to mazec a já jsem na to extrémně zvědav, jak se to propojí, kdo všechno v tom filmu bude, jak ten příběh se bude rozvíjet, jestli tam bude nějak jako ukázáno, že Morbius celou dobu byl ve skutečnosti v jiném univerzu, ale kvůli tomu kouzlu, který se stal Doctor Strange, se ocitl v novém univerzu. Hele, nevím, možná to tak bude, že vlastně ten Morbius do toho univerza Amazing Spider-Man patřil od jak živá a nebo se tam teleportoval. Hele, nevím, o tady to můžeme debatovat, ale myslím si, že prostě Andrew Garfield, Venom a Morbius prostě mají něco dohromady a možná bychom se teoreticky toho mohli doškat v Amazing Spider-Manovi 3. Nějakou šanci tomu dáváme, jo? Fakt si myslím, že reálně prostě dostaneme v Morbiusovi buď Venoma, náznak na něj, nebo na Amazing Spider-Mana. Přece jenom jak víme, tak z traileru na Morbiuse tam byl i takový vtípek na Venoma, takže by to teoreticky mohlo dávat zase jako odznak na to, že tady ti vlastně nějak potkají ještě s Andrewem Garfieldem. Hele, fakt si to myslím, ještě nedávnem jsem se koukal na obsazení filmu Morbius a viděl jsem tam, nejspíš to byl fake, ale fakt jsem to viděl normálně na Google, na Wikipedii, že tam bylo obsazení Andrewa Garfielda jakožto Amazing Spider-Mana. Takže myslím si, že buď to uniklo, anebo si z nás jenom někdo udělal šprým. Takže netuším, možná to tak bylo, možná ne. Můžete ještě do komentářů dát vědět, co si o tady to myslíte, jestli se fakt Morbius je v stejném univerzu jako Andrew Garfield a jestli se nějak Venom tam dostane, anebo jestli vlastně univerz Andrewa Garfielda má svého vlastního Venoma. Hele, fakt je to na palici, ale kdo ví, jak to všechno bude. Morbius film bychom se měli dočkat 31.3., což je celkem za dlouho, nebo ne úplně zas tak dlouho, ale mělo to být původně, mám pocit, teďka už nějak v lednu, nebo na začátku února, ale opět to nějak posunuli a mám takový tušení, že to posunuli kvůli scénám, právě třeba s Andrewem nebo s Venomem. Fakt je to možný, ale hele, nic potvrzeného to není, je to jen a pouze teorie, takže jak říkám, můžete ještě do komentářů napsat, co si o tady ty teorie myslíte, jestli to je možný, nebo jestli to možný
možný, není, jo. Fakt je to takový zamotaný, ale já tomu reálně věřím. Fakt věřím tomu, že Andrew nebo Venom se tam prostě ukážou, anebo do budoucna, že bychom mohli dostat jako nějaký propojení toho univerza Morbiuse, třeba by se sešel se Spider-Manem, nebo něco takového. Takže OK, dámy a pánové, myslím si, že by pro tato video by to mohlo stačit. Já doufám, že se vám video líbilo. Jako vždycky určitě dejte like, dejte odběr, můj Instagram bude dole v popisku videa, dejte mi tam follow. Určitě pokud byste měli nějaký nápady, nebo jste slyšeli nějaký teorie o různých filmech, o Marvelu, o Spider-Manovi, Morbiusovi, Venomovi, tak určitě napište do komentářů, anebo mi je právě napište na Instagram. Takže já si to určitě přečtu, můžeme o tom udělat i samostatný videjko. Chtěl bych vám poděkovat za obrovskou podporu, kterou pro mě dáváte na těch videích, jelikož fakt si to extrémně vážím, každý jeden like, každý jeden koment pro mě extrémně znamená. A kdo ví, třeba dáme do konce roku 400 nebo 500 odběratelů. Hele, je to jen a pouze na vás, takže určitě dejte like, dejte odběr, pokud ještě nemáte. A myslím si, že by to teda mohlo stačit. Takže již brzy se uvidíme u dalšího videa. Zatím si mějte krásně. Čau, čau.